Promiňte, Ano? rád bych vznesl jednu stížnost. Co se ti zase nelíbí? Mám přece stejné právo na duši Steva Brookse jako ty. Proto byl poslán na zem. Když nenajde ženu, která ho bude mít ráda, pak jeho duše náleží to. Tohle není férová zkouška. Může si najít nějakou ubohou naivní husičku, bude jí předstírat, že je jiný, a ona ho začne zbožňovat. A ty, vázán svou ctí, přijmeš nenapravitelného smilníka do nebe. Co tedy navrhuješ? Dát mu lekci. A současně mu i zabránit, aby dál prováděl ty své maskulinní manipulace s dalšími důvěřivými ženami. Jak to ale mám udělat? Snadno. Udělej z něj ženu.